Ahoj děti, podíváme se na stranu 45, sčítání a odčítání dvojciferných čísel, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K nákresu vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak tady je nákres, co znázorňuje taková zjednodušená mapa. Tady je rozcestník, ten je nečitelný, ale tady je zvětšený a jsou zde údaje, jak je která vesnice daleko. Tak já si ještě asi udělám takové svoje znázornění. Takže takovou osu, rozcestník je z někde tady, tady je Petrov, takže tam mi stačí P jako Petrov, tady je Dalkov, D jako Dalkov a na druhou stranu je Bluskov, B a Karlov, K. Tak a teď si sem přepíši ty údaje, takže od rozcestníků, do Dálkova, takže to je tahle ta vzdálenost. Je to 65 kilometrů. Tady do Petrova je to 26 kilometrů. A na druhou stranu do Karlova je to 17 od rozcestníků, a do Bluskova to je tato vzdálenost. 6. Tak a nyní se pustím do jednotlivých úkolů. Tak za a kolik kilometrů ujede od rozcestníku do Dalkova. Tak to si myslím, že nemusím ani počítat, protože to je přímo tady uvedeno. To je 65 kilometrů. I hned se podívám na řešení. Ano, takže vy si tam dopište celou odpověď písemně a podíváme se na úlohu B. Kolik kilometrů ujedeme z Petrova do Dalkova? Tak to si vyměním pastelku. Z Petrova to je tady, do Dalkova. Aha, to je tahle ta chybějící část. Takže od rozcestníku sem je to 65, do Petrova 26. Takže to bych mohl vypočítat, když toto odečtu od tohoto. Takže 65 minus 26. Tak, mohu počítat v hlavě. A nebo si to mohu napsat pod sebe, já si to napíši pod sebe, 65 minus 26, vezmu si pravítko, příklad potrhnu a už vím, že odzadu a od spoda nahoru, a kolik je 6 a kolik je 5, nejde, 6 a kolik je 15, rovná se 9, jedničku jsme si pučili, vracíme k desítkám, 1 plus 2, rovná se 3. A kolik je 6? 3. Takže 39. Čili tato vzdálenost je 39 km. Podíváme se. Výborně. Zapište si odpověď a jdeme na úlohu C. Kolik kilometrů ujedeme z Bluskova do Petrova? Z Bluskova. Ačkat, já si zase vemu. To je tady. A sem do Petrova. Mhm. Takže už to vidím. 6 k rozcestníku a 26 do Petrova. Takže 6 plus 26 nebo 26 plus 6. To můžeme otočit, rovná se. Nemusíme dávat pod sebe 32, je to tak? Výborně, zapište si odpověď. Z Bluskova do Petrova ujedeme 32 km a podíváme se na poslední D. Kolik kilometrů ujedeme z Karlova do Dalkova? Odkaď z Karlova do Dálkova. Tak, mohu to počítat od vesnice k vesnici. Tady mě ale chybí tato vzdálenost. A nebo to vemu podle rozcesníku to je 17 od Karlova k rozcesníku, 65 od rozcesníku do Dálkova. Takže já to vidím spíš takto, takže 17 plus 65, no a já bych to zkusil zase ještě písemně, 17 plus 65, zapsal jsem pěkně pod sebe, podtrhnu podle pravítka a od spoda nahoru. 5 plus 7 rovná se 12, dvojku zapíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 6 rovná se 7 plus 1 rovná se 8, takže tato vzdálenost je 82 km máme, pravdu je to tak, vy tam doplňte vždycky odpověď, no a co můžeme počítat jako další úlohy? No, všechny vzdálenosti jsme nevypočítali, ještě nemáme tady z Bluskova do Karlova. To můžete dopočítat. A nebo se podívat do vaší mapy, do vašich sousedních vesnic nebo měst, no a zjišťujte jejich vzdálenosti od někud někam.